Děkuji, takže budeme pokračovat v bodu bezúplatný převod části pozemku z katastrálního úřadu území Jesenice u Prahy od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Návrh usnesení je zobrazen na plátně. A já jsem tam jenom ručně doplnila slovo zájem o bezúplatný převod paní kolegyně z odboru správy majetku. To napsali tak, že by mohl být dvojaký výklad toho usnesení, tak jsem ho pouze upřesnila. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových zaslal městu žádost o vyjádření pozemků a žádost o sdělení, zda město má zájem o převod dílčích částí pozemků do svého vlastnictví. Ty fotografie, no, já bych jenom vám ukázala, které to jsou, protože čísla vám moc nepovím. Pozemky parcelní číslo 118/78 a 118/12 v katastrálním úřadu Jesenice u Prahy. Katastrálním územím Jesenice u Prahy jsou vedeny jako ostatní plocha. Oba pozemky tvoří zelený pás podél komunikace ulice Plavecká. A další uvedené pozemky jsou pozemky v blízkosti školy, které jsou využívány jako veřejná plocha a parkoviště. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových nás vyzval, abychom se vyjádřili v tom smyslu, jestli máme o tyto pozemky zájem. Chtějí od nás usnesení za zasedání zastupitelstva, takže předkládám návrh usnesení, že zastupitelstvo města Jesenice, já ještě tady paní kolegyně vám ukazuje, o které pozemky se jedná. A já už bych pro rychlost jenom poprosila, já přečtu návrh usnesení, pak k tomu otevřu ještě rozpravu a poprosila bych návrh usnesení na plátno, protože tam jsou čísla těch pozemků, ale tady jste viděli graficky, což si myslím, že je výrazně přehlednější. Ještě jeden. Je to v podstatě cesta, která vede kolem mezi školou a Pavučákem dozadu do Jesenice. Ano, podél ulice Plavecká, Plavecká ulice je taky kousek od školy. Takže dáme to PDF, to moje ručně dopsané. Návrh usnesení zastupitelstva města Jesenice na základě doporučení Rady města Jesenice schváleného usnesení číslo 611/15 R29 ze dne 15.9.2015 schvaluje výše zájem o bezúplatný převod částí pozemků, jejich čísla vidíte, jejich grafické zobrazení jste viděli. Tak, a zároveň ukládá odboru správy majetku informovat o tomto usnesení úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Takže kdo je pro to, abychom projevili zájem o tyto pozemky? Dám ještě, má někdo jiný návrh, nebo otvírám rychle rozpravu? Uzavírám rozpravu a dávám tady rovnou hlasovat. Takže jo, kolegyně tady říká ještě, vyjadřuje zájem o bezúplatný převod, ale ono možná schvaluje a vyjadřuje zájem. Je to slovíčkaření, ale bude schvaluje zájem. No, vyjadřuje jenom, že my můžeme schvalovat nebo neschvalovat, my tam těch možností, ale můžeme. Takže vyjadřujeme zájem, takže já to na základě doporučení paní tajemnice, já nevím, jestli kolegyně z odboru správy majetku tam neměla nějaký předepsaný, ale měla předepsaný tímto způsobem. Takže můžeme to upravit na vyjadřuje, nebudu to dávat jako na protinávrh, ale na úpravu tohoto. A
dáme tam vyjadřuje zájem o bezúplatný. Vyjadřuje zájem o bezúplatný převod. Ano, už to necháme tímto způsobem. Takže prosím pak jenom do zápisu, že usnesení bylo upraveno v tomto smyslu, abychom to měli jednoznačné. Takže kdo je pro toto usnesení, které právě vidíte na plátně? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Děkuji. Konstatuji, že zastupitelstvo schválilo předložený materiál. Dalším bodem je kontrola úkolů uložených výborů zastupitelstva. Text usnesení zastupitelstva předchozího zasedání je zobrazen na plátně. Bude zobrazen na plátně? Já vám k tomu jenom řeknu, že zastupitelstvo obce Jesenice uložilo kontrolnímu a finančnímu výboru zastupitelstva Jesenice zpracovat cíle kontroly a plán kontrolní činnosti na druhé pololetí roku 2015 do 31.8.2015 předat vedoucí odboru školství kanceláře úřadu Jesenice za účelem přípravy podkladů pro zasedání zastupitelstva obce v září 2015. Dále uložilo kontrolnímu a finančnímu výboru zastupitelstva obce Jesenice zpracovat jednací řády těchto orgánů obce do 31.8.2000 předat, 15 předat vedoucí odbory školství kanceláře úřadu obecního úřadu Jesenice za účelem přípravy podkladů pro zasedání zastupitelstva obce v září a ukládá kontrolnímu výboru zastupitelstva obce Jesenice prověřit výběrové řízení na kamerový systém realizované JUDR-TAGem s cílem zjistit oprávněnost fakturované částky a ukládá finančnímu výboru zastupitelstva obce prověřit užití rozpočtových prostředků obce Jesenice v rámci výběrového řízení na kamerový systém zpracovaného JUDR-TAGem s cílem zjistit, zda byl alokován dostatek finančních prostředků v rozpočtu pro tento účel. Já jenom otevřu rozpravu k tomuto bodu a požádala bych přítomné představitele výboru, aby se ke stavu plnění těchto úkolů vyjádřili. Takže kdo začne, pan kolega Tesárek? Já jenom podotýkám, jestli tam paní kolegyně byly do 31.8. Takže první bod číslo nebyl splněn. Dobrý večer. Schůze finančního výboru zastupitelstva města Jesenice ze dne 2.9.2015. Přítomně byla paní inženýrka Silva Marková, Tomáš Tesárek, pan David Červinka jako členové finančního výboru a paní inženýrka Plusková jako vedoucí finančního odboru města Jesenice. Začátek schůze 17 hodin zahájil Tomáš Tesárek a konstatoval, že výbor je usnášení schůze. Programem bylo za prvé kontrola plnění schváleného rozpočtu na rok 2015 včlenění na paragrafy položky včetně realizace přijatých rozpočtových opatření, za druhé kontrola udělení výjimek ze směrnice 1/2015, třetím bodem byla kontrola pokladen městského úřadu, za čtvrté byla revize smluv evidenční číslo 10/142, 10/143, 10/144 a 10/163. Za páté kontrola dokumentace zadávací studie řešení kamerového systému v obci. Finanční výbor tento program jednohlasně schválil. Prvním cílem tedy kontrola plnění rozpočtových výdajů včlenění na paragrafy a položky schváleného rozpočtu realizace přijatých rozpočtových opatření v roce 2015. 2.9.2015 město Jesenice provedlo celkem 13 rozpočtových opatření. Zjištěny byly nedostatky, nápravná opatření nebyla použena. Za druhé, cílem kontroly udělení výjimek ze směrnice 1/2015. Namátkovým způsobem byly kontrolovány výjimky ze směrnice číslo 1/2015, a to výjimka schválená usnesení 563/2015.
2015/R25 a výjimka schválená v 104/15R04. Nebyly zjištěny žádné nedostatky, neoprávněná opatření nebyla použena. Za třetí cílem kontroly výdajových dopadů pokladem městského úřadu. Poklada 1 kontrolována na mátkový způsobem s ohledem na objem zpracovaných dokladů. Poklada 2 kontrolována celá ve vazbě na výdej hotovosti s pokladem města nad 50 000 Kč. Dále na mátková kontrola plnění směrnice na výběrová řízení udílení mezi směrnice. Revize na výjimky na elektrikářské práce v kaplici Jesenice. Zjištěním bylo s pokladem městského úřadu nebyly proplaceny částky na 50 000 hotovosti, výjimky ze směrnice 1/2015 nebyly realizovány pokladními doklady, nápravná opatření nebyla uložena. Čtvrtý bod, kontrola stavu plnění uzavřených smluv, evidenční číslo 10.142, 10.143, 10.144 a 10/163 ve vazbě na platný územní plán. Smlouvy v průběhu roku 2013 předány posouzení zastupující a advokátní kanceláři se žádostí vypracování návrhu na odstoupení od smluv. Developerské společnosti nemají současné zájem na ukončení těchto smluv. Zjištěním shledává rozhovor se zákonem o určení stavu trestnosti záznamu pravdivého a věrně zobrazujícího skutečnost a tudíž doporučuje smlouvy vypovědět. Nápravná opatření nebyla použena. A pátý bodem cíl kontrola podkladů k zadávací studii pro řešení kamerového systému v obci. Jedná se o doložení oprávněnosti nároku na za odvedené služby pana doktora Tékla. Zjištění do dnešní doby jsou na městském úřadu k dispozici podklady, které by opravdovaly navýšení prací ve vazbě na uzavřenou smlouvu a současně nelze uspokojivě doložit odvedenou práci dodavatele. Na závěr vede předseda finančního výboru ukončí kontrolní jednání 19.20, termín příštího zasedání výboru bude oznámen v přesně 14 dní prostřednictvím mailu. Ověřovatelé teda pan Tesárek a inženýrka Silva Marková a pan David Červenka. Děkuji. Takže prosím předsedu kontrolního výboru o jeho zprávu. Se omlouvám, jestli nevím teď, komu dořídí tu schůzi, ale dobře. Tak já nebudu číst určitě tady všechny zprávy kontrolního výboru, protože to bychom zapředli do zbytečných marginálních podrobností. My jsme se zabývali, jak říkala tady paní zastupitelka Duchoňová, velmi podrobně i s panem Jiřím Landsbergem, některými usneseními. V plnění těch usnesení našli jsme několik rozporů a k tomu bych se rád vyjádřil příště, protože v tu chvíli už jsme v poměrně pokročilé hodině. Nicméně já bych se vyjádřil především k tomu, co nám bylo uloženo, nám bylo, čili na rozdíl od finančního výboru se vyjádřil k těm úkolům. Nám byl uložen úkol připravit plán kontrol a cíle kontroly, které jsou, čili my jsme se tímto zabývali, vytvořili jsme plán kontrol a cíle kontrol jsou přílohou k našemu usnesení, na tom jsme se shodli na zasedání kontrolního výboru dne 2.9. Ten vám tady můžu předložit. Dále jsme projednali jednací řád, který jsme si odsouhlasili, také vám ho tady můžu potom předložit případně, čili to je jednací řád kontrolního výboru. No a zabývali jsme se teda prověřením výběrového řízení na kamerový systém realizovaný Judem Téglem. K tomu teda jsme se odstavili, že žádné výběrové řízení na kamerový systém nebylo dosud realizováno. A jedná se tedy pravděpodobně o prověření dohody o narovnání s doktorem Téglem, který se nárokuje samozřejmě za služby poskytnuté našemu městu adekvátní odměnu. My jsme došli k takovému závěru, nebo doporučili jsme celou záležitost uzavřít jednoduchou dohodou o narovnání, ve které se bude vycházet z původního znění smlouvy, tedy jedno zadávací řízení
na mělo být realizováno za cenu 46 500 Kč bez DPH. Jelikož ale během přípravy tohoto zadávacího řízení vyplynula potřeba rozdělení na dvě veřejné zakázky, a to jednak budování sítě pro kamerový systém, dodávku a servis kamer, to z důvodu teda zajištění cenově výhodnější nabídka nediskriminace potenciálních dodavatelů jednoho či druhého, tak proto byla panem doktorem Teglem zpracována i druhá zadávací dokumentace. Dle původní smlouvy by cena měla být o 10 až 20% nižší, čili jsme navrhli pan doktoru Teglovi, že by ta cena neměla být 46 500, ale 40 000 Kč, tedy celkem 86 500 Kč bez DPH. Jelikož ale nebyly provedeny všechny úkony panem doktorem Teglem, které dle smlouvy byly zahrnuty ve výše uvedené ceně, tak kontrolní výbor navrhuje ponížení výše uvedené částky o 25%. A nad rámec výše uvedeného je pan doktor Tegl oprávněn účtovat náklady spojené s dopravou do Jesenice dle ujednání v odstavci 4.2 původní smlouvy. Požádali jsme toto vyjádření za kontrolní výbor, jsem odesil panu doktoru Teglovi a on mi na to odpověděl, že se k tomuto návrhu vyjádří. Děkuji, já se omlouvám, jsem si všechno musela odskočit, takže jsem zpět. Neslyšela jsem bohužel úplný počátek pana předsedy kontrolního výboru zastupitele Smutního, ale zatím jsme neměli předložené zápisy z kontrolních výborů. Říkání nebo sdělování toho, že je příliš obsáhlý nebo dlouhý, nebo že jich je tam příliš mnoho těch kontrolních zjištění, měla bych k tomu jednu výraznou poznámku. A to sice, že zápis z výboru musí obsahovat, co bylo kontrolováno, jaké nedostatky byly zjištěny a návrhy opatření směřící k odstranění nedostatků. Ale co je na tom nejdůležitější, zápis podepisuje člen výboru, který provedl kontrolu a zaměstnanec, jehož činnosti se kontrola týkala. Upozorňuji pouze oba dva předsedy výborů, že zápis je úplný, pouze pokud se k němu vyjádří kontrolované osoby. Buď jsou v souladu s tím, co našel kontrolní výbor a zápis obyčejně podepíší, anebo se k němu vyjádří mnohá kontrolní zjištění jakékoliv teoretické části kontroly, ať se týkají čehokoliv, tak mnohdy se stává, že je učiněno kontrolní zjištění, ale že při kontrole nebylo možné objektivně zjistit skutečný stav a až vyjádření té kontrolované osoby může tedy zobjektivnit to kontrolní zjištění a uvést ho na pravou míru. A pak se mnohdy stává, že kontrolní zjištění, která vypadají na první pohled katastrofálně, se ukáží, že vůbec taková nejsou a ty zápisy pak vypadají úplně jinak. Proto tedy žádám, až budou předloženy ty zápisy z těch kontrolních výborů, aby byly úplné, kompletní, včetně vyjádření kontrolovaných osob a včetně záměru z té uvedené kontroly. V tuto chvíli teda, pokud nebyl zatím splněn, úkol trvá do příštího zasedání zastupitelstva a byla bych ráda, aby předsedové kontrolního výboru si své povinnosti plnili, neboť kontrolní a finanční výbor jsou poradními výbory zastupitelstva, iniciačními a poradními výbory zastupitelstva a jejich závěry z kontrolních zjištění se mají předkládat, právě ty zápisy se mají předkládat k projednání zastupitelstvu, které se k něm pak následně vyjádří. Takže tímto bych mohla ukončit i tento bod a myslím si, že už nám zbývá jenom diskuze. Takže tímto otvírám závěrečnou diskuzi, pokud jsou dotazy. Dobrý den, dobrý večer. Prosím, domů. Určitě, pojďte. Bio
Jirková, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se asi ráda zeptala, ale teď už bych byla ráda, kdyby bylo to dáno do zápisu a určen závazný termín, kdy v uvozovkách městská část Čátalka konečně se dočká základního vybavení, protože je tam stav jako v poválečném pohraničí a především nás tam zajímá kanalizace a voda, to je stále stejné. Řeší to cítí zastupitelstvo pořád dokola a myslím si, že už je to na zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Určitě. Paní Bílková, já jsem se vám vyjadřovala už někdy, někdy nedávno a my už jsme se potkali na chodbě úřadu někdy před týdnem, 10 dny, kdy jsme korigovali smlouvy, ta kanalizace se bude dělat pod vrtem pod vozovkou. A bohužel my k tomu potřebujeme souhlas majitelem pozemku, kde se bude dělat startovací jáma. Vodoprávní úřad na jeho souhlasném stanovisku trvá. Majitel pozemku zapodmínkoval své souhlasné stanovisko do tohoto řízení uzavřením smlouvy. Návrh této smlouvy jsme nechali zpracovat naší advokátní kanceláři. On tam chce, myslím si, že 40 tisíc deponovat na to, kdyby pak pozemek nebyl uveden do původního stavu. My jsme to nějakým způsobem upravili, tu smlouvu, chápu majitele pozemku nebo majitele všech vlastně věcí, že si chrání svůj majetek. A takže jsme tam akceptovali to, že samozřejmě pozemek bude uveden do původního stavu, tak jak byl, a s tím, že po roce bude provedena znova kontrola. Bohužel i přes urgence, které paní kolegyně z odboru správy majetku Martina Holotínová na majitele pozemku několikrát dělala, tak bohužel zatím nemáme stále odpověď od majitele toho pozemku a bohužel tím pádem nejsme schopni dostat stavební povolení, abychom mohli začít stavět. Jinak už to bylo v investicích na tento rok zapracován, že ta realizace toho vodovodu proběhne. To je i to, co jsem vám tady říkala před chvílí v jiné souvislosti, v souvislosti s Whitewater Parkem. Veřejná správa se dělí na územní samosprávu a státní správu. Vodohospodářský úřad, stavební úřad, ostatní úřady, které rozhodují absolutně nezávisle a objektivně tím, že posuzují nějaké záměry s platnou normou neboli zákony a technickými požadavky, které jsou, rozhoduje nezávisle na vůli obce. Takže my bohužel nemůžeme je do června šest na vodoprávní úřad a tam říct tak, a ty to tady jako orazítkují, protože my už nebudeme čekat. Oni to orazítkují ve chvíli, kdy budou mít všechny normy v souladu. Děláme pro to opravdu maximum, ale v tuto chvíli, do té doby, když ten majitel dá souhlas a bude na tom trvat vodoprávní úřad, my nedostaneme stavební povolení a na černo stavět nemůžeme. Takže to nemá řešení vůbec. Pokud by se ten majitel toho pozemku vyjádřil aspoň jednoznačně negativně, že nás tam nepustí, tak bychom museli řešit nějaký jiný řešení hledat. Ale v tuto chvíli jsme ve stavu, že on teda dělal nějaký návrh smlouvy, co já si pamatuju, ten návrh smlouvy už byl někdy dávno před rokem a možná delší dobu předložen obci, která na něj nějakým způsobem nereagovala, takže já jsem. Takže to bylo minulé zastupitelstvo, ano? Ano, ten návrh tady byl. Minulé zastupitelstvo, které tak plnilo sliby. Ano, plnilo sliby. Ano. Plnilo sliby, ale na Šátalku z Vysoka. Taky plnilo sliby z Vysoka. No, ale já vás můžu ještě paní Bílková. Na tu smlouvu jste tady ale měli, pane zastupitelstvo. Ono, pane exstarosto, tohle ta situace velice negativně ovlivňuje život celé mojí rodiny. Řekněte, co konkrétně já jsem udělal špatně. My jsme vykoupili pozemek, proto aby jsme... Vykoupili jste pozemek s takovými chybami, že o nich tady ani nebudu mluvit. Vůbec jste si ani vám nestalo za to, abyste si přečetli, co vlastně kupujete, což běžný kupující dělá. Vy jste koupili pozemek, ostatní plocha, že? Soukromá cesta. Vůbec jste se nepodívali, jaká tam jsou věcná břemena. A tím jste zase, vůbec jste nešli ani, neznáte historii téhle obce a rozhodovali jste o ní, že? Takže vy vůbec nevíte, jak tam šla ta historie. A
lidi, kteří tam byli 20 let, tak ty tam nemají zakotvená na katastru věcná břemena, protože se to prostě tak nedělalo. Kdežto ty novější, ty si tam zakotvili věcná břemena a teď se ohánějí tím, že oni tam mají zaplacená nebo nezaplacená parkovací místa. A mě, když tam přijede stavební technika, tak já se musím doprošovat souseda, protože on si myslí, že je něco víc než já, protože on tam má přece věcné břemeno, kdežto já ho nemám. Ale já ho mám taky, protože to byla věcná břemena, které jsme my starousedlíci tam měli zakotvená s tím majitelem, od kterého jsme to kupovali. Ale prostě se to tehdy nezakotvovalo na katastru. Čili to není jo? Naše chvíle, takže vy jste buď ty věcná břemena měli dát všem stejná, anebo jste je prostě měli vymazat. My jsme pouze vykoupili pozemek od soukromého vlastníka, to je celá. No ale vůbec jste se nepodívali, s jakými chybami jste ho vykoupili, dokonce tam jsou jedné chyby. Tam například, jste vykoupili pozemek s věcným břemenem, majitele pozemku 703/8 a jisté jméno. A on vůbec tím majitelem není tohoto pozemku. Jo? Takže tam jsou i věcné chyby. A vůbec vám to nevadí. Takže i tento výkup té cesty byl zmetek. Doslova zmetek. Já bych jenom se vrátila, pardon, šátalce. Řekla jsem vám objektivní stav. Vždycky se snažím říkat objektivní stav, jenom vám k tomu dodám. Teď mi tady špitla kolegyně Koková, že jsme dneska dávali a bude do rady příští týden záměr toho, že protože musíme dělat rekonstrukci osvětlení podél ulice Budějovická, protože z brány, kterou jsme si nechali udělat, je potřeba vyměnit kabeláž pod lampama veřejného osvětlení a tlačí se nám sem neustále spousty firem, které chtějí, abychom měnili veřejné osvětlení na LEDkové, slibují různé a nejrůznější úspory a tak dále, tak jsme se domlouvali, že zkusíme pilotně udělat celou ulici, zadáváme studii proveditelnosti na chodník, který propojí šátalku s jesenicí a do toho chodníku vám samozřejmě dáme i veřejné osvětlení, abychom to neudělali a tam to zase stánky nebourali. Takže toto bude do rady, myslím, příští nebo další týden podle toho, jak to kolegyně z odboru správy majetku stihnou připravit. Ale o tom, jak dopadne studie proveditelnosti, jestli nám to tam pustí nebo nepustí, to já v tuto chvíli ještě nemůžu říct. Měli jsme vůli propojit Horní Jirčany s Jesenicí, nechali jsme zpracovávat studii proveditelnosti a bohužel jsme zjistili, že tam majetkově a z hlediska bezpečnosti silničního provozu po jedné straně ten chodník udělat nedá, takže hledáme náhradní cestu. Vždycky se snažíme, a to, co jsme říkali, to pořád platí, aby celá Jesenice byla propojená pro pěší nebo pro cyklisty bezpečnými chodníky, bezpečnými stezkami, tak, jak jsme to deklarovali, a nebojte se, na šátalku fakt myslíme, a na té smlouvě jsem intenzivně pracovala s panem doktorem Novotným, aby byla akceptovatelná jak pro obec, tak pro majitele toho pozemku, protože předtím to smlouva tak, jak byla, nebyla akceptovatelná a tudíž se to zaseklo. A ještě jsem se chtěla zeptat, kde jsou teda ty naše peníze, těch 16 lidí, které jsme složili? A co se stane, když já to budu muset nějak řešit, když se teda potom požádám o vrácení těch peněz, tak celý projekt padne tady? Ne, já leží na účtě obce, tady paní kolegyně Pusková na mě kýve, kde by byly. Opravdu tlačíme to, naposledy snad včera večer, jak jsem se ptala kolegyně, jestli se pan majitel nějakým způsobem ozval. V tuto chvíli jsme v této fázi a podpis už jenom této smlouvy snad je jako poslední, který brání vydání stavebního povolení. Já bych chtěla vědět jenom, co se dělo od ledna do této chvíle, co se jako získalo, než se získalo. Tam se řešily právě ty, tam se smlouva. Pane zastupiteli, smutný slovo uděluju já, až vám ho udělím, tak mluvte do té doby, mlčte. Ano, mlčte, tady, dobře, a je to tři zastupitelstva, co jste pro to udělal, vy tu smlouvu s tím majitelem pozemku jste neakceptoval, vy pokud já se dobře pamatuju, kvůli vám se to zaseklo, tak prosím vás, mlčte, ale já to nevykládám na smysl, já vám to pak pošlu.
až vám dám slovo, mlčte. Do té doby mlčte, prosím vás. Nejsme tady na nějaký židovský škole, nebo abyste tady pod na tureckým trhu vykřikovali v malý dítě. Takže já vám to říkám tak, jak to je. A předávám... To je velmi nedemokratické. Předávám... Já vám předám slovo, když se přihlásíte do diskuze. Upřela jsem na to někdy? Ne. Takže... Prosím další. Ještě maličko, pane exarosto, vstupovali jsme s tou kanalizací do toho ve stejném termínu jako Drazdy. Na Drazdech vám záleželo. Kanalizaci mají. Na Šátelce vám nezáleželo. Kanalizaci nemá. Děkujeme. Paní Mílková oslovila, tak já si s dovolením jenom na to dovolím reagovat. My jsme udělali opravdu, víte, co jsme udělali maximum, co neudělal žádné jiné zastupitelstvo předtím pro Šátal. My jsme vykoupili pozemek. Jak jsem vám říkala, byl to zmetek, ten výkup pozemku. Prostě podívejte, to první krok. Podívejte se na to schválně. Vytáhněte si, co jste koupili. Dále jsme zahájili projekční práce a myslím si, že jsme došli až do stádia vydání územního rozhodnutí pravomocného. To, co tady rok dělá stávající zastupitelstvo, já opravdu za toto už nemůžu nést odpovědnost. Je mi to velmi líto, je mi vaší situace líto, ale opravdu tohle po mně nechtějí. Já mám, paní Mílková, ten návrh smlouvy a to akceptaci, já vám to pošlu, abyste měla objektivní informace. Já bych teď předala slovo teda dalším diskutujícím, kdo se hlásí. Pan Zima. Večer. Dovíte se chrát nějakou zakázku na fotbalové hřiště. Tak jsem se chtěl zeptat, co se děje? Bylo to, že jsme poptávali studii na umístění na pozemek. Nevíte, co, kdy to bylo? To ještě nevím. No, ale bylo to o tom, že byla tady, nebo je tady studie, velký projekt na fotbalové hřiště nebo velké sportoviště v lokalitě, kousek od školy, říká si lokalita za Ferinkem, nebo tak nějak pracovní můžeme nazvat. Tento obrovský projekt měl vzniknout na pozemku a nebyly na něj jaksi zajištěny žádné další kroky. My jsme, protože fotbalový klub SK Jesenice si chce stále stěhovat, tak jsme říkali, dobře, použijeme alespoň část toho projektu nebo té studie, tak jak byla udělaná, abychom ji umístili na ten pozemek a mohli jsme začít nějakým způsobem s realizací. Vypsali jsme výběrové řízení na projektanta s alternativním napojením komunikace neboli přístupové silnice, vůbec ze zhora nebo ze zdola od potoka. Narazili jsme na jednu zásadní věc, a to sice jednak ona se na to, protože tam byl ještě vázan odkup pozemku pro centrum vodních dětí, které jim úplně nedopadl, protože paní, která zastupovala tuto společnost, tu smlouvu nikdy nepodepsala, měli se to kupovat na půlky, takže pozemek zatím není vykoupen, museli bychom zakupovat celý jako obec. A přístupová cesta ze spoda byla v územní nebo ve navrhované změně číslo 4 územního plánu, která ještě není doprojednaná, tak tam bylo zanešeno, že tam bude přístupová silnice, teda ze spoda. Začali jsme jednat s firmou Nimast, která tam dělá ten areál těch vilek, o tom, že teda tam bylo nějakým způsobem řešeno, že by prodali oni část, nebo prodali část pozemku pro tu přístupovou cestu, ale jako pro cyklostezku. Tam měla být smíšená cesta a cyklostezka. Firma Nimast na nás začala, jak si se nás dotazovat, že mají postavit silnici, jak teda na tom jsme, jestli cyklostezku úzkou, širokou a jak to bude. Ona se o to starala víc, paní místostarostka, která, jak se mi omlouvala, je nemocná, takže se nemohla dostavit. A pokud si dobře pamatuju, tak to dopadlo tak, že jsme na jednom zasedání zastupitelstva měli dát návrh kupní smlouvy od Ferinku, rozšířit tu silnici a udělat přístupovou silnici ze spoda k tomu pozemku, k tomu sportovišti. A tam jsme chtěli, aby se ale Nimast zavázal, že nás tam opravdu kolem toho svého areálu obytného pustí. A
pořád všechny jednání byly výborný až do té doby, kdy jsme řekli těma stu, ať teda se zaváže, že v případě, že vykoupíme, rozšíříme a bude se moc realizovat, že nás tam teda pustí s tou silnicí. A v tu chvíli ukončil těma sta jednání, že nás tam nechce zatím s tou silnicí pustit. My musíme teď počkat, jak doběhne změna číslo 4 územního plánu, kde je teda navržena toto jako změna, protože tam ta přístupová silnice nebyla. Dopadlo to teda tak, protože ty procesy jsou vždycky, než něco vysoutěžíte, jsou poměrně delší, že projekt byl to přeprojektování umístění, já teď nevím, ale bylo to v řádek nějaký stovky tisíc, takže jsme to přeprojektování zatím zrušili z toho důvodu, že zatím není jednoznačně deklarována možnost přístupu na ten pozemek s tím sportovištěm. Ale jestli chcete, tak určitě přijďte na úřad. Já vám k tomu povím podrobnější informace, protože teď to tady tahám opravdu z paměti, z toho, co si vzpomínám, že to není úplně v mojí kompetenci a detailně se tím zabývá paní kolegyně, tak mám jenom informace z toho, když se mezi sebou bavíme nebo radíme, co a jak dál, a můžou být trošku jako na úplně 100%. V podstatě se čeká na změnu číslo 4. No, vzhledem k té přístupové silnici, protože tam není teď vyjasněno, kudy se to napojí a projektovat areál sportoviště bez silnice, jaksi trošku nemá význam, že bez silnice, po které se tam ta dopravní zátěž unese. Myslím, objemu je široké, dostatečně a tak. Pánu zastupitelskou se hlásí, takže já mu předám slovo. Jsem se hlásil, poněvadž Dýmast, co já se vzpomínám, tak měl dodatkem jejich smlouvě, to jsem zaměl ještě zde. Tak měl vybudovat v místě silnici, která bude minimálně, a teď tuším, 5,5 metrů široká, a my jsme měli budovat zvlášť tu stezku pro pěší a cyklisty. Momentálně je situace taková, že je vydlážděná nějaká polopěšina, 3 metry široká, s jednou výhybnou a chodník. Takže vůbec to není v souladu s tou smlouvou, kterou odsouhlasilo zastupitelstvo, to je jedna věc, čili komunikace byla de facto s tím Astem vyřešená smluvně. Pokud se nyní cukal, tak si myslím, že jsme měli trvat na dodržení smlouvy. A druhá věc, bylo tam ještě řešena a obec vlastní pozemek v té severní části a tam byla řešena stezka pro pěší a cyklisty, mohlo to být řešeno klidně i pro příjezdovou komunikaci, takže jsou tam vlastně dva přístupy. Dále jsme jednali ještě a v těch jednání byla velmi pokročilá, v pokročilém stádiu o odkupu a výkupu dalších pozemků pro přístup v tom severním směru od pana Dvořáka. I probíhající pozemkové úpravy v tomto všechno, toto bylo v souladu, že to bylo koordinováno, aby to nic neomezilo. Opět je to další ukázka, prostě po roce práce je tu vlastně nic, nula, nebo možná i minus jedna. Pane prezidente, přes sebe, že se to tam prostě nevejde. Je tam alej a biokoridor a my bychom s tou cyklostezkou pro pěší spadli do toho potoka. Teď, jak jste o tom hovořil, tak by to došlo. A z toho důvodu jsme to chtěli vykoupit a dát víc z pohledu od školy doleva k tomu plotu Feringu. Z toho důvodu jsme chtěli kupovat pozemek, protože to bylo umístěno mezi asi 2 metry od plotu Feringu směrem k té rokli vpravo. A když jsme se podívali na ty projekty, tak oni by nám vycházeli silnice přes to cyklostezka a ta cyklostezka tam padala do toho biokoridoru a v biokoridoru se opravdu cyklostezka stavět nemůže. Já chápu nutnost osobních napadání bývalého pana starosty o minus a plus bodech a nevím čeho všeho. Chápu to, je to určitě nějaká potřeba se tímto způsobem vyjadřovat, nicméně fakta jsou fakta. V tuto chvíli tady nemáme ani tu smlouvu, nemáme ani ten soutisk té silnice s tou cyklostezkou, nemáme přesně to zaměření, budeme vařit vody, budeme dělat domněnky, udělám pro vás to, že vám z toho zpracuju zprávu a dáme ji na web, aby to bylo jednoznačně odřejmeno, jestli se tam cyklostezka měla vejít, jestli by byla v koridoru, nebyla v koridoru, jak to bylo navrženo, samozřejmě vám to zveřejním.
i uzavřené smlouvy. Centrum vodních dětí, to byl ten pozemek, co jsem měl kupovat. Nakonec nedošlo ani k podpisu od té paní z toho centra vodních dětí. Já teď mám tady kolegy ze stavebního náhodou. Nepamatujete si umístění té cyklostezky u toho Jimastu někdo? Nedělal jsem to? Ne, tak to nic. Takže probereme to naprosto objektivně nad plány. Myslím si, že osobní napadání nad věcními záměry nemá úplně žádný význam, ani věcný, ani jiný. Chcete k tomu něco dodat, pane zastupitel? No, jenom to, že ten záměr byl takový, že když se bude budovat stezka pro pěší a cyklisty, tak není nutné zároveň budovat chodník. Takže samozřejmě stezka pro pěší a cyklisty měla nahradit ten chodník, který tam teď vznikl, teda podél té úzké, velmi úzké a zbytečné komunikace. A na stezku pro pěší a cyklisty bylo vydáno územní rozhodnutí, tuším, ale že tam bylo jakési volání proti tomu, ale netýkalo se tohoto, ale týkalo se té větve severní. Já opravdu v tuto chvíli nedokážu lépe odpovědět, než jsem odpověděla. Mám pocit, že to pak právě vycházelo do toho pozemku, toho ferinku, ale všechno jsou to teď jenom moje momenty. Ale asi není problém vykoupit pozemek kvůli ferinku? Já jsem vám to vysvětlovala, že nebyl problém, ta smlouva byla připravená zastupitelstvu až do té doby, než se zjistilo. Vy jste měli zasmluvněno, abych vám to odřešila, já nevím, teď bychom možná mohli ortofotoškoly. Bylo tam zasmluvněné jenom jak je tam ten areál ferinku, ale to sport, na to sportoviště by se musela vidět, ještě udělat ta zatáčka kolem toho ferinku. A v tom byl právě ten problém, protože pak by se tam spodem jezdilo kolem toho areálu, ne ferinku, ale toho jimastu, těch vilek, tak by se tam právě, je to tady takhle trošku někde nahoře v tom, tak by se tam jezdilo, jo. Tak, ale teď mi nám to neuvidíte, já to zkusím. Tady, to je ta silnice, která se teď buduje, tady máme potok, máme tady biokoridor, tady to je areál Feriku, tady to je areál Jimastu. Bylo to pořešeno, tady ta silnice, tady mělo vzniknout sportoviště, jenomže tady by bylo potřeba ještě udělat kousek té silnice. Ta už právě ve smlouvě s Ferinkem pokračovala jenom jako ta cyklo smíšená a nemůžu si představit, že tady uděláme velké sportoviště, teoreticky parkoviště a budeme ty auta po té cyklostezce jako co? Jo, protože tady to bylo vykoupeno od Jimastu a Jimast byl v tom smyslu, že to prodával obci na cyklostezku a v tuto chvíli právě probíhá, takže šlo tady o tu zatáčku, tady o ten malý kousek, toho propojení, který nebylo řádně dořešeno. V tuto chvíli je to ve změně číslo 4 a čekáme, až ta proběhne. Protože není problém opravdu vykoupit, my jsme tu smlouvu měli připravenou vykoupit tady tu část pozemku, ale zainvestovali bychom do toho spoustu peněz s výsledkem nejistým. My bychom tady udělali širokou silnici, která by byla přestupová, ale sem, pak bychom už neměli to napojení. Takže v tom byl ten problém. Ale je tam vykoupeno minimální šíře 5 metrů a úplně hlavní příjezd měl být v té severní části, ne tady v té jižní části, v té severní části, tam měl být hlavní. To já mám nerozporu ještě. Tam bych se upřel tím směřováním toho dalšího vývoje. Tady opravdu měla být pouze stezka pro pěší a cyklisty, pravda? Jo, tak, ale tam jsem vám vysvětlovala, že centrum vodních dětí mělo nakupovat pozemky. Ale to s tím vůbec nesouvisí. Dobře. Další diskutující, poprosím. Pán Kluci, chtěli jste ten? Já vím, tamhle pánové, oni o tom asi nevím, jestli chtějí nebo nechtějí, ale dostává se k nám to. A já to tady klidně odemřu i za ně. Uvědomujeme si, že tady máme spoustu, já budu říkat děti, protože z mých očí jste děti, když už jste velký kluci, který tady nemají žádný prostor pro svoji zábavu a zábavičky. My si velmi dobře uvědomujeme, nebo ač na to nevypadáme, i nám bylo nedávno nás, že každá generace má své potřeby. V dnešní chvíli, jestli teda, když tak mě opravte nebo doplňte, jestli mám správný informace, měli byste tady nějaký centrum, v kterém byste mohli provozovat něco jako parkour, v tuto chvíli městský parkour, není to, že by tady skákali na koni, prosím vás. Městský parkour je takový to, co my jsme dělali běžně, skákali jsme přes ploty, přes lavičky, jsme přes překročili, skočili, teď už asi ne,
jsou na to areály, jsou na to sportovní kluby. Myslím si, že to je to, co dnešní mládež docela baví. Já to teda vidím z pohledu matky jako nebezpečný trhu hrůzou, nicméně chápu, že to ta generace potřebuje. My jsme se o tom už bavili, kde bychom to umístili, a nebo ještě pak nějaký centrum, kde byste se mohli nějakým způsobem stýkat, bavit a nějak pobavit. My si uvědomujeme, že teď využíváte všechny možné plochy, které k tomu můžete využívat, a pak je to vždycky z nesouladu, že někdo si stěžuje, že tam pod těma oknama a tam pod těma oknama. Budeme se snažit, teď přemýšlíme o přemístění změrného dvora, a právě v rámci toho se snažíme vám vytipovat nějaké vhodné místo, kde byste se mohli vyřádit a přitom by si na vás neustále všichni nestěžovali. Tak já vím, že jste se na to asi chtěli ptát, tak a nějak jste byli nesměli, tak já vám na to rovnou odpovídám. A jinak ještě nevím, my jsme se už souhlou o tom, Silvu, my už jsme se o tom bavili v té Osnici za tou čistírnou, kde má obec pozemek. Tak my teď v rámci nějakých revitalizací, nějakých úpravy zelených ploch, my jsme chtěli zkusit udělat mikrosoubrák, dopředu upozorňuji, bikros, neboli na kole, žádný motorky, žádný čtyřkolky, prostě makat vlastníma nožičkama, ne, že nám tam jako to budou zasmrňovat a zahlučovat. Takže, jo, no a to je u toho Alvaka, jak jsme se právě bavili, to by byl nějaký ten, nějaká ta místnost, buď skate, nebo ten park v hodně skate, který říkám, je u něj trhnou hrůzou, ale chápu, že vás to baví. Tak, ještě. Já jsem se právě zpětla o tom bavila, že docela uspěšný jsou teď nějaký volkartový hřiště. Ne, neslyšně. Volkartový hřiště jsou teď nějaký volkartový hřiště. Právě jsme se zpětovali, domluvali, kde nějaké vytipované místa, kde by se takové hřiště dali umístit. Není to zase tak drahý, ale ty ta mládež to opravdu využívá. Je to v těch Praze, kde to je hodně jako populární. Zvyšej na to a makaj na to a No, jedna věc je, tady u toho Alvaka musíme tam sehnat nějaké pozemky, kde to máte procházkové vzdálenosti a nikoho to nebude rušit. A bavili jsme se o tom, že Lenka to říká, myslím, tenhle nebo minulý týden, že to budeme probírat na radě, jakým způsobem to udělat. Jediná věc, která nás trošku vždycky omezuje, ty workoutové hřiště, parkourové hřiště, nebo prostě jak se to nazývá, jak se to nazývá, jsou to hřiště na to, abyste se tam vyblbli a zacvičili si trošku. S těma takový problém není, my se vždycky snažíme najít to tak, aby jsme tam vám zajistili aspoň trochu nějakou elektriku, nějakou vodu a případně nějaký zázemí, no, což je vždycky trošku, jako tím je to omezení, ale opravdu se snažíme vám něco vybrat. Ještě máte nějaký nápad na ten pozemek? Že já vím, že i na ty bikrosové dráhy vám vlastně stačí trošku jako traktorem ty terénní vlny tak jako nahrnout tak, aby vám to vyhovovalo a taky to není finančně nějak náročný a taky, aby to nějak vypadalo, no. Přesně tak. Tak tamhle vzadu jste se hlásil. Pane, jsme ještě. Mám ještě reptaz. A už asi dva roky se slibuje místo na tříděný odpad v ulici Mezidomy. Tak jsem si chtěl tak, jak to vypadá. Kolegně z odpadu, já se na to musím podívat. Tak, tuto chvíc, já vám znovu, já si s těma odpovím písemně, nebo se stavte. Tak já se napišu. No, klidně napište, já vám na to určitě, ale já nevím, co nepamatuješ si náhodou mezi domy, nebylo to jedno z těch vyškrtnutých, že jsme to tam chtěli dát? Nevím,
A je tam nějaký vytipovaný prostor? Já se na to podívám. A bývalé zastupitelství, kde jste to, pane zastupitelství, studovali mezi domy před dvěma lety? Tam je poslední volný pozemek v ulici. Tam je pozemek, který vlastní obec, je zastavitelné území, takže nic tomu nebrání, co jsme ho srovnávali. A proč se neptáte? Proč to neřešíte v rámci rady, tohle to máte? Přece paní radní Paškovová ta moc dobře ví, tohle z toho, kde se to řeší. My to ale řešíme, nebojte se. No tak dobře, já vám rád odpovím, nemám s tím žádný problém přesto. Ale oni tam to stání ty lidi nechtěli, tam proti tomu byl odpor. To je právě. Já nevím. Parkoviště jste tam chtěli zpět? Tak měli vzniknout, ano. Ne, já jsem obyvatelka ulice Mezi domy a tam je vlastně pozemek našeho bytového domu. Tam není vůbec žádný pozemek, který by tam byl jakoby obecní. Tam, co se tam zavážela taková... Možná, tak úplně... Úplně vzadu, úplně vzadu, tam by mohly být. Tam je zhruba 500 metrů čtverečních obecních. Ano, ale tam se vůbec nic neděje. Oni totiž se popelnice na třídění odpadaly právě na pozemek vlastně občanů nebo osobního vlastnictví. Jako, což s tím teda samozřejmě lidi, protože se sám nestačil na směsný odpad, takže s tím nesouhlasili. A vlastně se to vyřešilo tak, že ty popelnice se odsunuly někam jinak. Takže nebyl tam tenkrát ten prostor. Takže jedině, že by se udělal statek toho místa, které tam je, anebo právě, jak říkali tady v ulici Vestecká, tak tam je. Tam ale proti tomu se nějak, tý Vestecký se proti tomu nějak... Pardon, paní Majerová vám povědí. Já tamhle taky musím, takže znám názory zrovna na tady ten záměr z těch vnitř restrikcích. A můžu to lidi jsou tam z toho naprosto nešťastně zůstalí, protože krom toho provozu, který tam je, vnitř restrikcích, tak tam není sebevětší možnost jakkoliv zaparkovat bezpečně a nějakým způsobem prostě nějakým způsobem ty kontejnery využívat, krom toho, když si každý uvědomíme, jak to vypadá okolo kontejneru, tak to bude zasahovat přímo do té vozovky, kde je teda provoz, o kterém skutečně asi všichni víme, jaký je. Takže v těch ulici Vestecký to není vůbec šťastné řešení, no tady je to připravené přímo v blízkosti elektrorozvaděče, kde je jasně napsáno, že je tam nebezpečí všeho možného a ještě ke všemu to má nějaký ochranný pásmo, který netušíme, světlo z někdo někdy uvažoval, že tam tak je. Mně osobně to jako občanově jsem se nepřijde ani do těch hodů, to nic nebude. Někde přijde raději, že se mezi domy a naopak ti se bude dočkat, tak mě to přijde, že to podrapovat. Hlavně posílit by to chtělo. No, my teď řešíme obecně posilování těch kontejnerů a zavádíme nebo přemýšlíme o tom, jak donutit obyvatele nic třídit. Já vždycky opravdu chodím. A hlavně, jak už jsme dávali několik článků do kurýra i fotek, jak ty lidi k sobě nejsou sobecký a nevyváží ty popeláře jenom vzduch, ať ty petky vždycky sešlápnou ty papírové krabice, protože my pak vlastně platíme, dostáváme peníze za zpětný odběr těch surovin, těch komodit, které se vytřídí. A ono je to, že když ta popelnice je plná prázdního vzduchu, že jsou tam tři nerozložené nějakou osvětu, aby to tam ty lidi co nejvíc našlapali. Už jsme se bavili i s paní, jestli to tomu, která nás má na starosti, jakým způsobem pořešit a donutit lidi, aby to tam opravdu co nejefektivněji do těch popelnic skládali. Možná udělám ještě nějaký další rozbor, když lidi budou ty popelnice efektivně naplňovat, tak se budou pak postupně snižovat i náklady obce, které musí vynaložit za sběr nebo za vodu komunálu a i ty tříděný komodity. Takže to říct. Řešíme dvěma směry, jedna efektivně, snažíme se o světovo efektivnější skládání a jednak tenhle způsob. Pak ještě jsme uvažovali, ale ještě to nemáme úplně přítění, protože to taky není jednotný názor na to v některých lokalitách, místo toho dát průhledný pytle
Problém je, že zase ostatní obcí říkají, občané pak ty bytve dají před dům a jako na jednu stranu štěstí, že tady máme hodně zvířat v tuto chvíli. Neštěstí, že máme zvířata, protože ono tam zůstane přes noc a zvěř to může roztrhat a pak zase tady ty odpadky po celé lokalitě. Takže všechno má vždycky svý pro a proti. Jak už jsem tady dneska na zastupitelstvu několikrát říkala, vždycky je potřeba k tomu rozhodování znát několik názorů a znát kladné i záporné stránky, než se a seznámit s nima právě i všechny zúčastněné, než se udělá nějaké rádoby populistické opatření a pak se všichni divějí, jak to dopadlo. Je ještě další dotaz, nebo ukončíme zasedání? Tamhle už se nám rozvíjí diskuze, ale už nás komu asi nepotřebují oficiálně. Ne, nepotřebují, mávají. Takže já bych všem poděkovala za účast. Popřála bych hezký zbytek večera a ve 21 hodin a 25 minut ukončila dnešní zasedání zastupitelstva. Těším se v brzké době na shledanou.